mitóza. Proces, během nějž se buňka mateřská dělí na buňky dceřiné. Zajišťuje rozdělení genetické informace rovnoměrně, tak, aby dceřiné buňky obsahovaly tu stejnou genetickou informaci, jako obsahuje buňka mateřská. Skládá se ze dvou částí, karyogeneze a cytogeneze. Během karyogeneze se nám dělí jádro, tu si celou podrobně popíšeme, a cytogeneze, během které se nám už pouze rozdělí ta samotná buňka. Mitóza je proces, který probíhá v naprosté většině eukaryotických buněk. Jedinou výjimkou jsou buňky pohlavní. Jelikož v buňkách pohlavních chceme docílit toho, aby buňky dceřiné nesly pouze polovinu genetické informace, kterou má buňka mateřská, protože se nám pak spojí dvě pohlavní buňky a ta výsledná buňka, která vznikne jejich spojením, už nese klasicky celou genetickou informaci. Ale o tom až později při mitóze, redukčním dělení, teď zpátky k meióze, tedy neredukčním dělení. Počet chromozomů se nám tedy v buňkách nemění, zůstává stejný buňka, počet chromozomů buňky mateřské rovná se počet chromozomů buňky dceřiné a nastává po průchodu kontrolním uzlem ve G2 fázi. O tom jsme mluvili minule během popisu buněčného cyklu. Na konci G2 fáze máme velký kontrolní uzel, který se podívá, jestli je celá buňka připravena na to se rozdělit. Jestli je dostatečně velká, obsahuje dostatek organel, má nasyntetizováno dost proteinů a tak podobně. Zkrátka, vše je zkontrolováno, můžeme jít dělit. Samotná mitóza se skládá ze 4 fází. Profáze, metafáze, anafáze a telofáze. V některé literatuře ovšem najdete ještě 5. fázi, pro metafázi. My si zmíníme, co se v ní děje, ale jen tak okrajově, protože ten proces je samozřejmě pořád stejný, záleží, jestli ho rozdělíme na 4 nebo na 5 dílků. My ho rozdělíme na 4, o tom 5. se jen zmíníme, ale teď již k tomu prvnímu, tedy k profázi. Nakreslím si buňku a v ní udělám velké jádro. Je to ilustrační obrázek, samozřejmě není pravděpodobné, že bude mít buňka takhle obrovské jádro, ale my, abychom tam něco viděli, tak si nakreslíme velké jádro. A co nastává v profázi? Představte si, že máme buňku, která je připravena se rozdělit. Má dostatek organel, všechno je připraveno, prošla tím kontrolním uzlem a teď chceme rozdělit jádro. Tak. Jádro se skládá z jaderka, chromatinu a jaderného obalu, tak jak jsme si říkali při popisu jádra, a to vše musíme rovnoměrně rozdělit na dvě nová jádra. Tudíž první, co se stane, tak to jaderko, které tam mám, se mi rozpustí a spiralizují se mi chromozomy. Tudíž z toho chromatinu, z té hmoty, o které jsme mluvili, nukleohistonové vlákno, nějak smysluplně a logicky smotané pomocí histonů, se nám změní zpátky na ty chromozomy. Já si tady zase ilustračně nakreslím v tom jádře 4, tudíž 2 páry chromozomů, jeden pár a druhý pár. Během profáze se mi teda spiralizují chromozomy a to, co pak nastává případně až v prometafázi, je destrukce jaderného obalu. Rozpouští se nám jaderný obal, aby zkrátka bylo dobře možné chromozomy rozdělit a ten nám potom vznikne až později znovu. Tudíž případně prometafáze rozpouští se jaderný obal, my už máme spiralizované chromozomy a můžeme pokračovat dál do metafáze. Opět si nakreslím tu buňku a metafáze se nám vyznačuje tím, že nám vzniká dělící vřeténko, takový systém trubiček z tubulinu, podobně jako různé tubulózní organely a jeho je upevněno na pólech a tady ho takhle naznačím. Dělící aparát té buňky. Pak zde nakreslím zvanou ekvatoriální rovinu, to je střed té buňky, kam se nám budou upevňovat chromozomy a můžu pokračovat k těm chromozomům. Měli jsme 4, tak zase udělám 4. A poenta té metafáze je, že chceme, aby se nám ty chromozomy svojí centromerou přemístily do té ekvatoriální roviny a tam se upevnily. Tudíž zde se nám upevní jeden. Možná přemístím na to vřeténko pěkně. D
dáme druhý. Tady je třetí. A čtvrtý. Metafáze je úplně nejdelší fází z celé mitózy, protože zkrátka chvíli trvá, než se tam ty chromozomy seskupí a upevní. Tudíž to je fáze, která je poměrně hezky patrná ve světelném mikroskopu. Dá se to hezky pozorovat a možná jste viděli nějaké snímky, například na kořenu cibule se to tak nějak typicky pozoruje, protože na konci kořené je prodlužovací zóna, kde je spousta buněk, které se neustále dělí, tudíž je to hezky pozorovatelné. A právě ta metafáze je to, co jde většinou hezky vidět. Na rozdíl od anafáze, která nastává nyní, zase mám buňku, a v anafázi dochází k tomu, že ty chromozomy jsou roztrženy a putují na opačné póly na tom dělícím vřeténku. Tudíž se nám rozdělí na jednotlivé chromatidy. Vždycky jedna chromatida jde k jednomu pólu, druhá chromatida k druhému. A anafáze je oproti metafázi, vlastně i profázi, velice dynamická. Tudíž špatně pozorovatelná, během anafáze zkrátka dochází k rychlému roztržení těch chromozomů a putování jednotlivých chromatid na ty opačné póly té buňky. Uvádí se, že rychlost pohybu těch chromozomů, respektive teď už těch chromatid, je až 1 mm za minutu. To se možná zdá hodně málo, že? Ale uvědomte si, na jak malých rozměrech se pohybujeme. To je opravdu až jako neskutečná rychlost, které ty chromozomy docílí, rozpůlí se a dochází k přerušení spojení těch sesterských chromatid. Nejrychlejší fáze z celé mitózy. A poslední fáze, telofáze, je v podstatě opakem profáze, protože během telofáze zase dochází ke vzniku nových jader, vzniku jaderných obalů a tak podobně. Takže nejdříve si nakreslím ty pomalu vznikající jaderné obaly. Do nich se mi umístí ty chromozomy a ty se pomalu despiralizují, tudíž pak už na konci telofáze nevypadají jako chromozomy, zase jsou despiralizované v podobě pouze chromatinu. Tudíž tady jsou zase despiralizované ty moje chromozomy a mám dvě jádra, která jsou geneticky úplně stejná jako to jádro původní. Tudíž super, to je to, čeho jsme chtěli dosáhnout během mitózy. A nastává tedy tvorba té jaderné membrány, jaderného obalu. A poslední věc, až nám vzniknou jádra tak, jak mají být, tudíž jaderný obal je pěkně celistvý, chromozomy jsou úplně despiralizované, vzniká nám jaderko někde uprostřed, tak poté nastává ona cytogeneze, tudíž rozdělení celé buňky. A poslední věc, kterou já tam teď dokreslím, jsou dvě buňky dceřiné, každá s vlastním jádrem, které nám tam teď vznikly. To je to, čeho jsme chtěli během mitózy dosáhnout. A teď ty dvě buňky opět putují do G1 fáze, S fáze, no, případně tedy do G1 fáze, do kontrolních uzlů. A pokud jsou v pořádku, tak buď to pokračují do G0 fáze, tak jak jsme si říkali, nebo pokračují v tom cyklu a mohou se dělit dál.